700. Taky. Kdybych to byl býval věděl, tak za váma nejezdím. Jsem Hana Nygren, jsem z Chomutova. Krušné hory pro mě jsou hrozně moc. Jsem vděčná, že z Chomutova je to tak půl hoďky a jsem na horách. Ve městě mě to tolik nebaví jako v horách. A jak jsem se o vás dozvěděla? Díky dobrodění sociálních sítí se mi ukázal tvůj příspěvek na Facebooku. Řekla jsem si, že to asi nebude nic pro mě, protože 23 kilometrů se mi nechtělo chodit. Pak jsem si přečetla, že to je na 2 dny s přenocováním. Tak to nemůžu. A pak mi došlo, že bych vlastně mohla, když si napsal, že stačí přijít a odejít. A přesně tak jsem to udělala. A protože jsem dobrý holub, tak jsem se vrátila. To rozhodně velmi oceňujeme. Líbilo se mi to velmi. Nikdy v životě jsem tady nebyla, což tedy je poměrně ostuda vzhledem k mému věku, jak dlouho tady žiju. Mám to tady docela dobře proježděný autem, ale z auta je to pochopitelně úplně jiný zážitek, než si vzít pohorky a jít po svých. Ale vím, že Kýšovický vodopád existuje, jsem tady poprvé v životě. Včera jsem taky viděla spousta věcí, které jsem ještě neviděla. A jsem za to vděčná, protože co se mi ještě v mém věku může stát poprvé. Že? No a jak to na tebe to natáčení působilo? Jaký jsi měla očekávání a co realita? No tak jsem jako očekávání, no já jsem si to docela blbě přečetla, takže jsem si říkala, no tak jdu tam nějaký kluci, budou mít asi nějaký mobil a budou si něco točit na mobil. A nějak jsem to začala chápat až u toho kostela včera, že to asi nebude to jenom tak jako nějaký domácí videíčko. A celkem mi to nevadí, ale jsem radši, když mě nikdo nenatáčí, anebo když o tom nevím. Tak asi tak. Jako modelka bych asi nemohla být. Vůbec se toho nebojte, cesta vede pořád jenom po rovince nebo mírně z kopečka, pojďte do toho. Jsem Lukáš Smula, přijel jsem za Bartova a jsem sváteční turista a na letošním Great Walk, na tomto Great Walk mě zaujal třeba kostel na Výsluní, svojí velikostí na takové malé městečko. Tak vlastně včera říkal Jirka Crkal, že to je vlastně nejstarší kostel v Krušných horách ve Volyni. Doufám, že mě nikdy nepotkají. Jsem památkář a věnuju se dokumentaci památek Karlovarského kraje. Krušní hory jsou pro mě hlavně jako nejbližší hory, takový domácí hory. A velký procento těch příležitostních cest vede právě sem. A sledovat i ty proměny Krušných hor v posledních letech. A to jsou jaký proměny v posledních letech? Že už to vlastně není to, co bylo třeba v 80. nebo začátkem 90. let, takový konec světa. Po odumírání lesů to byla taková pustina. Málo kdo sem jezdil, maximálně jako v zimě jak na lyže a v posledních letech se ty Krušní hory objevily. Je tady v některých destinacích až prostě enormní nárůst počtu turistů a je proto fajn, že jsou takovýhle jako ještě dneska takovýhle místa, kde tady jako někoho nepotkáte celý den. No, jak se ti přenocovalo, jsi zvyklý spát v přírodě takhle začátkem října? No, v přírodě moc nenocuju a v říjnu, začátkem října, tak to byla premiéra. Dá se, že i úspěšná. Takže se spal zhodně dobře? No, spalo se mi dobře v tom smyslu, že jsem nezmrzl, ale nebylo to, mohlo se mi spát líp, jelikož jsem si nevybral nejlepší terén. Nebyl úplně rovnej a sklouznul jsem trochu z podložky. Nabrat důležitý zkušenosti. No, ale tam bohužel tam na tom místě jako moc možností lepších jako ani nebylo. Respektive hledat po tmě.
to najít v potmě to správné místo, tak to. No a ještě. Čiže se rád ještě zúčastním, to s tím od natáčení jsem věděl, ale nepředpokládal jsem, že to bude až takhle osobní. Ale beru to jako nutný zlo. Já se jmenuji Václava Molcarová, bydlím v Kacerově a ke Krušným horám mám pozitivní vztah, protože tam bydlím, ráda tam jezdím. Ale dřív jsem jezdila na taková běžná místa kvůli běhu, lyžování a díky vrcherské koruně Krušných hor jsem začala objevovat i místa mnohem vzdálenější a zajímavější a díky tomu teď prostě jezdím do Krušných hor skoro pořád. Mám ráda takový ty oblasti zaniklého osídlení, staré cesty, bývalé obce a je to pro mě takový moc příjemný místo, krásný relax. A ty jsi v Krušných horách narozená teda? Z Chorova pocházím, no. No a co je tvoje třeba občanské povolání, čím se zabýváš a jak často máš čas do těch Krušných hor vyrazit? No, já jsem veterinář, takže mám volného času celkem málo, ale tak člověk se časem naučí ho si ten volný čas udržet a oddělit tu práci od volného času tak, aby prostě se mohl nabít energii a mohl se zase věnovat té práci. Takže hodně času trávím samozřejmě se zvířatama, mám koně, psy, kočky, ale tak samozřejmě ten volný čas je prostě potřeba. No co ti dává takhle chození Krušnýma horama, krasosmutnýma, jaký měl Standa Burachovič? Tak určitě je to prostě relax, no. Ráda i fotím, ráda se dívám na krásnou krajinu. Mám ráda právě, když najdu nějakou třeba starou cestu, kde nikdo nechodí, takový prostě neobvyklý místa. No a miluju samozřejmě skalky, protože ráda lezu po skalách. Takže to je taky takový to, když vidím skálu, tak tam musím vylíst. A jsi spokojená? No jasně, ne vůbec, je to nádherný. Tady jsem právě nikdy nebyla ještě, takže nebo prostě v okolí, ale tak jsem ráda, že jsem poznala nový místa, úplně super, no. Mám radost. A spalo se ti dobře? Jo, našli jsme si hezkou skálu, takže dobrý, super to bylo.